Ahoj, jsem úkolovník Tim, nástroj pro správu úkolů a projektů. Pomáhám jednotlivcům i týmům efektivně organizovat práci. Se mnou budete mít všechny své úkoly na jednom místě a už nikdy nezapomenete na žádný důležitý termín. Dnes se zaměříme na klíčové kroky, které vás provedou registrací nového klienta, vytvořením firmy, nastavením manažera a přidáním uživatelů do firmy. Tak pojďme rovnou na to. Nejprve vyplníme požadované údaje. E-mail, jméno, příjmení, heslo, 2x pro potvrzení. Poté klikneme na registrovat. Po úspěšné registraci se přihlásíme pomocí údajů, které jsme zadali. Do pole název firmy vložíme jméno vaší společnosti. Klikneme na založit. Aby se změny správně uložily, odhlásíme se a znovu přihlásíme s našimi údaji. Klikneme na sekci Firma. V seznamu uživatelů najdeme sebe a klikneme na Nastavit manažera. V sekci Firma klikneme na Přidat uživatele. Vyplníme e-mail uživatele, který použil při registraci. Klikneme na Upravit pro dokončení procesu. Děkuji, že jste sledovali druhou část našeho návodu. Doufám, že vám kroky pomohly lépe porozumět práci s úkolovníkem Tim. Těším se na vás ve třetí části. Nezapomeňte odebírat, aby vám další díl neunikl.